to, já šel... Tak ty kamery se pletou. Ty kamery se pletou. Jo, dobře, kamery, podívej se. Podíváme se. No, podívejte se, já to nedělá. Zůstaňte tady. Rozumím, auto na příhodě dal kapkový koš, co vyčujem displeje rozbitý, jo? Jo, takže to spíš bylo rotečer, co? 100% je, no tady to čelí displeje, tak 5000. Pohlídat, jo, my jsme se podíváme na ten skuter, jo? Jo. On tam skokl ještě skuter.